kousíček horší než jeho první čas, ale stejně velice slušný. Tak a teďka se nám tam chystá kuřátko versus rekordní příca, takže to bude momentálně poslední možnost vidět tuto rekordní přícu proti vyzývateli ve žluté barvě. Takže uvidíme, co myslíte, má kuřátko šanci? Myslíte, že ne? Já bych si nebyl tak jistý. Co když tam teďka domontoval větší turbo nebo zvednul plnící tlak, chápete to? To jsou neomezené možnosti. Třeba mu dal sliky dopředu, já nevím. Si vezměte, že příca jede na obyčejných pneumatikách. Co by se stalo, kdyby tam měla sliky? No, tak zakrýš! To je napíruj, co? No, hoši, co tam to bude? Brzdí. Je to dobrý, krásným čase 16:69. Krásný čas, ještě jsem dneska neviděl rychlejší tady, jo? Všechno bylo na 20 sekund nebo tak něco. Tak Příca vyhrála, naštěstí teda. Byť teda musela použít brzdy, aby zabrzdila svoji obrovskou rychlost. A kdybyste neviděli přezdívku řidiče v tomhle kombíku, tak to je kapitán Šnek. Je mi jasný, kde se inspiroval, jo, ale úplně jako Šnek nejede teda. Nebylo to sice rychlejší než 30, ale bylo to fajn. Tak si napíšeme číslička. A pokračujeme v poslední rozjížďce měřených sprintů v tomto ročníku Big BMW. Z4 versus 46 kombík. Nafta versus benzín. Ano, Z4 vyhrála. A teďka tady máme krásnou Gerchanovu 540, kolečka Hardge versus E36 sedan. Se ukažte, pánové, jak vám to jede. Ale teda Gerchán je pořiď si novej znak, prosím tě. Chápu, že znaky dopředu na kapotu jsou strašně drahý, takže hod zbyde nějaký ten hlubý za $10, ale tak aspoň něco, že jo. Nabroušené Cabrio versus kombi. To vypadá. Kombík bude možná trošku rychlejší, trošku menší, ale... No. Kombíky. Tak, teďka tady máme dvě M3, Frozen Grey versus M-Power, nálepky, pěkná auta oboje. Tak se ukažte. Kdo tam bude první na konci? To je malinko nespadný, ale nám jde o čas, takže budeme spíš sledovat čas. Tam bych řekl, že to bude hodně vyrovnané. No, tak to je nějakých 8 desetin. Tak, teď tady máme Francise v kompaktu, 328 kompakt a 338 turbo, Tomík. Tam se obávám, že vůbec je jasný této jízdy. Nějaký kuň tam je prostě. Je teďka pravda, že Tomík se nevěnoval tolik zahřívání pneumatik ani předtím, takže nevyužil teďka ten potenciál toho motoru, ale stejně čas 12:51 je slušný. Tam
tam přesně je důležité, jestli nám to někdo umuje, tam je přesně důležité, jestli se podaří s takovýmhle výkonným autem neprohrabat. Když se to podaří, ten čas může být klidně o 30 lepší. Tak 2 šestky. Tak tady máme Nunínka se závodním speciálem. Doufá, že si ještě opraví čas. Pořádně tomu nandej. No jasně, nějaký kobyl tam je, jako je to dobrý. Ale co oproti M3 dáš ho? To si nejsem jistý. To bude chybí. Všimněte si bočního výfuku, který nám tady zahodil všechny ty brikety až ke mně. No a M3 opravdu ta jede. Tak, 2 troječky. Kombíček kupátko. No jede. Tak uvidíme, jak to dopadne teď. Moc pěkný rozjezd, školka. Ale kupátko zdá se bude něco rychlejší. No ale tady teda opravdu opět budeme asi platit panáka. No to možná za 2 nebo za 3, takže tohle by se stávat nemělo teda. Tak opět závod 2 žen. Ve velmi podobných autech, ale přesto úplně jiný. Pohodička, klídeček. Jako v neděli do kostela. Se musím kouknout, tam ještě jezdců, protože se obávám, že už nám kapacita nebude dostačovat úplně.